Tak jedná se o reakci na jmenování, vlastně nebo návrh na jmenování doktora Sváčka jako ústavního soudce, což je iniciativa Václava Klause, a 8. února vlastně tuto kandidaturu bude posuzovat Senát. Naše stanovisko je, že vlastně tuto iniciativu Václava Klause považujeme za nehoráznou, protože vlastně minulost doktora Sváčka jakožto komunistického soudce, který vlastně se angažoval v politických procesech koncem 80. let, považujeme opravdu za vlastně takovou záležitost, která opravdu takový člověk nemá vlastně místo jako ústavní soudce. Z kulturní prostředí.